milion let čekání. Konečně i já mám po tak strašně dlouhém čekání před sebou PlayStation 5. Jako reálně doslova, já už mám tyhle dvě hry koupený třeba rok, ale neměl jsem je na čem hrát, že jo? Ale jak můžete vidět, konečně se mě poštěstilo, přišlo to, mám PS5 a my se na to budeme společně podívat. Oh yeah, baby, koukej na to prostě. Tohleto je tak nádherný pohled. Přemýšlel jsem nad tím, jestli mám usilovat o digitální anebo tuhletu edici. Vzal jsem tuhletu, i když prostě digitální éra se bohužel asi jako nevyhnutelně blíží. Pořád mám rád prostě ty hry fyzicky. Reálně PlayStation 5 jsem hantil už od té doby, co vyšla. A nikdy jsem prostě si nechtěl udělat předobjednávku třeba na Alze, na CZCčku. Jo, prostě nechtělo se mě čekat půl roku. No a o těch překupnicích na bazoších, kde to dávají třeba za 25 000, to ani nebudeme mluvit, jo. Každopádně se mě poštěstilo od mýho dobrýho známého a mého dobrého přítele Funko Pop Huntera. Týpek má všechno. Doslova polovina mojí Funko Pop sbírky je díky němu, protože to je to, čemu se primárně věnuje, prostě schání raritní Funko Pop figurky. Zároveň už jsem si od něj kupoval i Pokémony, který co by nevidět budou. No a teďka jsem si před týdnem projížděl prostě storíčka, najednou tam naskočí on a má tam, že prodává PS5. Ale to storíčko bylo třeba 3-4 hodiny staré, tak si říkám, tak to jsem mysnul, to nemám šanci. Ale stejně jsem se mu ozval, že hele, čirou náhodou není to ještě volný a on úplně casually. Hele, není, ale mám tady dvě, jestli chceš. Prostě týpek living the dream, týpek má prostě doma dvě PS5. Takže jsem samozřejmě neváhal za reálně krásnou cenu. PS5 tady teď u mě v obyváku. Sakra, jdeme na to, hele, jdeme na to, dámy a pánové, bez jakýhokoliv dalšího kecávání. Zároveň není bazarová, je úplně nová, což je úžasný. Tak, vyndáme to z toho papírového caseu. Tak, a tady to na nás vybavne. Předpokládám, že struktura té krabice bude stejná jako u PS4. Zatím tomu tak všem nasvědčuje. Tady máme první šuplíček, první foch, ve kterém se nachází samotný kabel, OK. Reálně, co to je? Já jsem čekal, že to bude mít briketu. A ono prd, tak to je nice. To je pozitivní jak blázen. Krásný metrový kabílek. Tak, tady máme nějaké prospektíky. To nikdy nikdo nečte. Poradník, stručná příručka. OK, počkej, tady je taky něco dole. Co to je? Jo, to bude ten. To je dock, respektive držák na to, aby ta konzole mohla být horizontálně. To budu muset zjistit, jak to funguje. Vypadá to strašně složitě. Nevím, zjistíme, ale. Je tady i HDMIčko, OK. Já nevím, proč jsem tak překvapený z HDMIčka. Ale jako když jsem potaz, že Apple už ani nedává k mobilům nabíječky. Jo, tak se nedivím, že jsem docela překvapený, hele. Já jsem opravdu úplně zapomněl, že tam je ten stojan na horizontální uložení. Tak HDMIčko, musím říct, že působí velice elitně. Sice docela kratoulinky, taky má metr, ale myslím si, že by mělo postačit většině lidí. Tak a tady máme ovladač, který, nevím, jak je to možný, ale já jsem reálně za celou tu dobu PS5 venku, což je třeba už 2 roky, já jsem za celou dobu neviděl ani ten ovladač ve fyzické podobě. Oh boy, OK, jak se drží uka? Solidní improvement. Fakt jako oproti DualShocku je DualSense. Sorry, já jsem teďka zmatený z toho. Ne, jako fakt oproti 4kovému ovladači je tohle absolutní nebíčko. Jo, je to úplně nádherný, čekujte to, jak je krásnej. Musím říct, že triggery jsou super, cítím tam ten tlak, ten pressure. Jinak všechny čudlíky se krásně mačkají. D-pad mají poměrně solidně udělaný. Mačkání touchpadu je takový trošku zvláštní. Uvidíme. Nevím, ale jako zatím ovladač musím říct, že je úžasný, nádherný. Tady je ještě nějaký kabel, to je nabíječka na ovladač asi. No to víš, že jo? No nádhera. Další USB-C, jako nepohrdnu. Počkej, on je na USB-C? To bychom měli foch s příslušenstvím. No a teď se, dámy a pánové, jdeme podívat na samotnou PS5. Au, krabice mi drtí ruku, au. Jo, dobře, je to tam takhle vzadu. Zase máme klasický vaječný kartony tady. Dobře, jeden. Ježišmarja, to je obrovský úplně. Čekuj to, jak to je gigantické. Já věděl, že to je velká konzole, ale až takhle, jo. Já jsem se koukal na všechny videa jako porovnávající velikost třeba s Xboxem a takhle, ale až takhle obrovský jsem si to nedokázal vizualizovat teda. Ježišmarja, ty blázne. Tak tohle je ona, dámy a pánové. Toto je PlayStation 5.
z jaký strany se tam vůbec dává ten dock. Jeden LAN port, jedno HDMIčko a zdroj. Ještě předu máme USB typu C a klasický USBčko. Tady je pravděpodobně tlačítko na zapnutí a tlačítko na vysunutí disku. No je to velký blázen, tady moje PS4 stará, ale jako vypadá nádherně, to je jako bez debat. To absolutně bez debat. Tak, napojíme ještě ovladač. Já se tak strašně těším, až se na tom zahraju všechny ty hry. Zároveň, jak teda můžete vidět, tak už na to mám 2 hry. Spider-Man Miles Morales, který má v sobě i remaster PS4 Spider-Mana. No a Sackboye. Každopádně mám spoustu her už i digitálně na PS5. No a strašně moc se těším, až si tyhle hry zahraju, až vlastně okusím tu PS5. A jelikož to není úplně typ videí, co by seděl tady na doupě, přece jenom se tady věnujeme figurkám, Legu, Pokémonů, indie hrám, Nintendo hrám a takhle. Takže pokud byste chtěli vidět v Let's Play ze Spidermana, ze Sackboye, Horizonu novýho a takhle, tak první věc, twitch.tv/Handys, tam si to všechno bude hrajeme živě. No a pokud neholdujete live streamům, nemáte čas prostě sledovat 3 hodiny záznamů, nemáte čas dorazit živě a záznamy vás nebaví, anebo prostě preferujete tu podobu klasických YouTube videí, tak se nemusíte bát, protože sestřihy z těch streamů v podobě let's playů budou vycházet na můj druhý channel Handysovo Extra. Když tak tady máte vodcast, tak se můžete mrknout. No a teď už jdeme na to, co mi to zaznamená při prvním spuštění, takže pojď bejku. Zkusil jsem to připojit, HDMI 3, uka. Mluví to na mě, dámy a pánové. Přestaň na mě mluvit španělsky. Bibliotéka. ¿Cómo estás? Dobře, samozřejmě chceme češtinu. Wi-Fi bych taky docela rád. Ne, víš co, já tam dám ethernetový kabel. Jinak to hrozně mě mrzí, že to tady nevidíte jakoby nahraný, jo, protože já jsem si tady dal Elgatko. Nefunguje. Hodinu jsem se s tím tady nervoval. Funguje na Xboxu, funguje na starým i novým, funguje na Switchi, ale nefunguje na PlayStation 4, no a očividně ani na PlayStation 5. Což je na prd, mrzí mě to, ale nevím, jak se s tím poradit. Fakt nevím. Hledal jsem jaký možný tutoriály a nic mě vůbec jako neporadili nikde, nic mi nikdo neřekl. Kdyby náhodou se někdo z vás vyznal v zaznamenávání obrazovky a celkově v propojení Elgata a tohleto, protože já tady ještě dole mám HDMI Switch, jo. Což znamená, že já mám všechny konzole zapojené do HDMI Switche a z toho Switche mě vylejzá jedno HDMIčko, který bylo do telky, teď jsem ho dal právě do toho Elgata a pak ovladačíkem přepínám inputy. Jo, mám třeba zaplý 3 konzole najednou a já si přepnu jenom čudlikem, která chci, aby byla vidět na televizi. Tohle to funguje s Xboxem Series S, s Xboxem 360, funguje to i se Switchem, který mám za telkou, ale nefungovalo to s PS4. Nevím proč. Přijde mně, že to je tím, že PS4 prostě je broken v tom slova smyslu, že ona je permanentně nastavená na automatické rozlišení. Já jsem tam dal, že chci 1080p, že nechci mít HDR a tohle. Jakmile jsem to napojil do Elgata, tak se to tam samozřejmě zase přeplo, že automaticky 4K, 60 Hz, HDR, na max, všechno. Já nevím, co si s tím mám počít. Podařilo se mě to vochcat jednou. Za celou tu hodinu, co jsem tady šašil, se mi to podařilo jednou vochcat tím, že jsem si najel přímo jakoby na to, kde se mění to rozlišení. Zapojil jsem to do Elgata a poslepu jsem si zapamatoval, kolikrát musím dát šipku dolů a kdy mám dát X-ko, abych to nastavil na těch Full HD, jo. Jakmile jsem to udělal, fungovalo to. Asi na 2 minuty a pak se to zase celý rozhašilo. Nevím, co s tím mám dělat, je to hrozně broken, mrzí mě to. Chtěl jsem vám to udělat tak, že já bych tady kecal a tady byste měli nahrávku toho, co se děje v tom PlayStationu, ale očividně ne, no. Teďka se nám pravděpodobně PlayStation 5 restartuje, bych řekl. Ano, aktualizace systémového softwaru, dobře. Probíhá instalace. Jak se máte, dámy a pánové? Jinak jako ten pocit, že mám před sebou teďka PlayStation 5. Nevím, mně to přijde nereálný, že to, co teďka se děje, není skutečný. Já si reálně nepřipadám, jak kdyby se to teďka dělo. Sakra, PlayStation 5 vyšla, když mě bylo 18, teď mi bude 20 za 2 měsíce. Astro's Playroom, to je jako hra, která je už v základu předinstalovaná, jo. Tak to je hustý. To je mega cool. No to se taky vrhneme na Twitchi asi. No já se tam půjdu přihlásit a půjdu všechno postahovat. Takže dámy a pánové, tohle video bylo docela random, ale já mám fakt strašnou radost, že to konečně mám doma. A neskutečně se těším na to, až na tom začnu pařit. No a pokud byste to chtěli sledovat, tak jak říkám, buď na Twitchi, nebo na druhém kanále Handysovo Extra. A já jdu stahovat.
Budu se najíst, mám strašný hlad, kámo. Fakt jako to šaškování tady s tím nahráváním mě strašně vyčerpalo. Tak jo hele, jede se krásně, uvidíme se u dalšího videa a zatím čahoj.